mu to představit. Síl. Jak nesíl. Je to nabití, je to nabití. Tak, jo. Je mo. No, fotíme se spolu síl. Čau, Kemo. Waha, deda. Waha a deda. No jsme tady, no. Dinosaurus. Dinosaurus je brácha, nemáš ty svýho dinosauruse. Nemám dinosaura. A kde to máš? Ježiš. Maria. Pomoc! Pomoc! Je tady obří dinosaurus! Co žere lidi? Dinosaurus! Ne! Strašně křičí! Nikde tu neš? Ne. Jo. Pomoc! Nekryť na mě, dinosaure! Asi jsi zlej nebo hodnej dinosaurus? No, jaký? Tutej. Jaký? Tak radši sundej z té hlavy, ať už nejseš dinosaurus. Ať si zase zpátky Nikoušek. Pozor, pozor! Sedni si jedne, spadni z té postele. Pojď sem ke mně, dělej. Pojď k nám. Nikouši, pojď k nám si sednout. Čau, kámo. Tak, dobrý, tady si. Tu autobus je to? Vítejte ve světě Abraflexy. Je to chytrý software pro moderní biznis v cloudu a s API. Ať už máte e-shop, Že jo, že už nejsi kamennou dinosaur. prodejnu, Dobrý. účetní kancelář, vyrábíte nebo nabízíte služby, Flexi je tady pro vás. Flexi vyřeší firemní procesy od adresáře obchodních partnerů, přes sklad, ceník, kompletní obchodní kolečko, pokladnu s bankou, až po majetek a účetnictví